Děkuju za úvod. Mně připadla ta nevděčná trošku pozice, že uzavírám tady ten peloton přednášek dneska, takže jsem ráda, že tady pořád ještě jste a že nespinkáte. Doufám, že jste moc unavení. Já jsem se rozhodla, že nebudu mluvit o nějaké konkrétní aplikaci nebo nějaké konkrétní metodě, ale že zkusím vám přiblížit něco, co se tak jako taková zubatá příšera skrývá za všemi těmi výpočty a za všemi těmi metodami, o kterých jste třeba slyšeli dneska nebo někdy jindy. A to je ten reálný výpočet na tom konkrétním počítačním stroji, který máte k dispozici. To znamená ta počítačová aritmetika. A nazvala jsem to takhle, umí počítače počítat. Tak co byste řekli? Jednoduchá otázka. Umí? Umí počítat dobře? Tak třeba vezmu dvě kladná celá čísla a chci je sečíst. Bude mít sečtená dobře? No tak pan profesor samozřejmě ví, že jo? Teď. Tak, závisí právě. Na tu otázku se nedá úplně jednoduše odpovědět a já bych trošku dneska chtěla popovídat o tom, jak to s tou počítačovou aritmetikou je, kde tam je problém, s čím můžeme počítat, na co musíme dát pozor, co od ní můžeme čekat. Tak slide na úvod, samozřejmě je spousta aplikací, se kterými se můžeme setkat, kde probíhají nějaké výpočty. Ty výpočty mohou být větší, můžou být menší, jako příklad tam máme třeba předpověď počasí. Výpočet probíhá, i když vy půjdete někam do nemocnice, budou vám dělat snímek někde na tomografu nebo na magnetické rezonanci, tak samozřejmě někde tam je k tomu připojen počítač a zase tam probíhá nějaký výpočet, aby ten snímek ten lékař vůbec takhle viděl. Můžeme se setkat s výpočty jiného typu, to jsou výpočty třeba ve strojírenství, kdy se optimalizuje tvar turbíny, jak by měl vypadat, nebo třeba tvar, profil nějakého Boeingu. A v závislosti na tom, o jaký ten konkrétní výpočet se jedná, tak my máme k dispozici různé výpočetní nástroje. Tak určitě pračka dneska, to je taky počítač, který třeba řídí, kolik vody se tam má napustit, v závislosti na tom, jak šmenavé máte prádlo, tak to asi nebude žádný super počítač, tam se musí vejít něco menšího. Nějaký výkonnější počítač se bude nacházet asi v parkovacím asistentu ve vašem autě. A pokud bychom chtěli počítat už nějakou jako větší úlohu, řešit nějaký větší problém, tak něco zvládneme upočítat na takovémhle nějakém notebooku, který tady leží přede mnou. A na některé hodně komplikované výpočty se už dneska používají superpočítače. Jsou nějaké teda extrémně výkonné stroje, určitě jste o nich slyšeli. Taková typovačka jenom. Já na dalším slajdu mám takový list 10 nejvýkonnějších počítačů, které teďka můžeme na světě najít. Tak kde byste si řekli, že najdeme ten nejvýkonnější? V jaké zemi? Slyším Česku, ne? Bohužel, to by bylo hezký. Slyším Čína? Tak, tady máme odpověď. Ten nejvýkonnější počítač podle, závisí samozřejmě, jak to porovnáváme. Tak tohle je nějaký top ten list, který je srovnaný podle teoretického výpočetního výkonu a ten teoretický výpočetní výkon se měří jako počet FLOPS, floating point operations, to znamená elementárních operací, jako je sčítání násobení, který je ten počítač teoreticky schopen provádět za sekundu. Je to tedy v nějakých teraflopsech a na prvním místě se nachází počítač Summit, takže ten se nachází v USA, to druhý je Čína. Někde tam vepředu ještě vidíme Japonsko a tamhle to bude Švýcarsko, Cray, a jinak víceméně tam jsou počítače, které se nachází v Americe. Ovšem trošku jinak bude vypadat graf, pokud bychom se podívali na celkový výpočetní výkon, tak, jak je rozložený po světě. Kdo byste řekli, že tady zvítězí? Korea. Neslyšela jsem? Korea. Korea, ne? Severní Korea.
To bych měla trošku strach, kdyby to bylo tam teda, ale no, tam je velice zajímavý vývoj, je to Čína, ale kdybych tady hodila, což jsem, to jsem mohla, to jsem sem nehodila, kdybych tady hodila stejný graf před 5 lety, tak by to byly Spojené státy, dneska už je to Čína. Tenhle ten koláček se tak jako krásně začíná víc a víc červenat a míň a míň modrat, jo, v průběhu času, takže v Číně je vidět, že teda opravdu na tom pracujou. 40% výpočetního výkonu je teda v Číně, pak jsou Spojené státy a z Evropy je to Německo, vidíme Francie. My na to taky nejsme tak zlé, sice nemáme ten nejlepší superpočítač, jak už jako jsem říkala, ale máme taky superpočítačové centrum, které se nachází v Ostravě, jmenuje se IT for Innovations a tam momentálně jsou 2 superpočítače. Jeden je starší, to je ten, co je napsaný nahoře, na fotce mám ten novější, to je počítač Salomon, instalovaný v roce 2015. A tamhle můžete vidět nějaký parametry, tak nějakých 77 000 výpočetních jader. Ten výkon, ten už se počítá v petaflopsech, což je teda 10 na 15 těch operací, tak to už je jako docela slušný. A dá se to srovnat tak velmi nahrubo asi jako 74 000 notebooků. Řekněme, velice hrubá hodnota. Ale co je zajímavé, když se podíváte na to, jak dopadá třeba tenhle ten počítač v tom žebříčku TOP 500 nejrychlejších počítačů, což je takový standardizovaný žebříček pro srovnání. Tak zatímco při instalaci to bylo na místě 39, tak uplynuly 3 roky a už se propadl na 214. pozici. Takže ten vývoj toho výkonu jde opravdu hodně rychle dopředu. Vy si naplánujete počítač, dostanete na to teda nějaký peníze z Evropské unie a než to sešroubete dohromady, tak jste rádi, když jste furt v té první stovce. Teďka se v Ostravě plánuje 3. počítač, už tam proto staví budovu. Já jsem tam zrovna dneska ráno byla, tak už to má vykopanou díru. A budou mít 3. ještě výkonnější superpočítač, který bude brzo k dispozici. Tak, či to jsou nějaké možnosti, které prostě dneska v těm výpočtu máme. Nicméně bez ohledu na to, jestli mám k dispozici superpočítač nebo nějaký takovýhle laptop, tak celý ten proces od nějaké reálné úlohy až k tomu samotného počítání, vypadá víceméně stejně. Že? Já začnu s tím, že mám nějaký problém, který potřebuji vyřešit, tak je to třeba potřebu předpovědět, jestli zítra v Praze budou padat kroupy nebo sníh, nebo jak to bude, tak začnu tím, že vezmu ten reálný problém a já ho musím nějak tak jako matematicky uchopit, že jo, tak co udělám? No tak zkusím to nějak jako popsat, ty závislosti, pomocí nějakého jazyka matematiky, tak to jsou nějaké rovnice, to můžou být, někdo už by chtěl vidět to počasí asi, to jsou nějaké rovnice, to jsou nějaké třeba tabulky nějakých naměřených hodnot, nějaká data, něco takového. A když mám tenhle ten model, tak první věc, kterou si musím uvědomit, že ten model nikdy není přesný. Prostě třeba to počasí, to je, tak, je tolik komplikovaných závislostí, že ten model nikdy neodpovídá přesně té realitě. Takže už tam mám nějaké chyby. Teď ten model sám o sobě je tak složitý, že já si ho jako matematik vezmu a já to nemůžu spočítat, tak si ho musím ještě zjednodušit. Mám tam další chyby. A když mám ten zjednodušený model, tak přijdu s nějakou výpočetní metodou, ale protože zase je to moc složitý, tak já se nejsem schopná ten model vyřešit přesně a počítám jenom přibližně. Takže když projedu tady celý tohle kolečko, tak já se musím vrátit zase na začátek a musím se zeptat, jestli to, co jsem spočítala, jestli dává smysl, jestli to odpovídá té realitě, jakou jsem udělala chybu, jestli je to velká chyba, jestli se můžu spolíhat na ten samotný výsledek. K tomu samotnému počítání samozřejmě používám počítač, takže já musím tu moji metodu vzít a teď já ji musím jako přeložit do nějakého jazyka, kterýmu tady tenhle ten počítač bude rozumět. Takže já si musím udělat nějaký počítačový program a to už jsou nějaké instrukce elementární, že jo, který mu říkají, co má dělat. A když půjdu úplně do jádra věci, tak nakonec se celý ten výpočet skládá z nějakých milionů nebo miliard úplně elementárních instrukcí, k základním operacím, jako je sčítání, odčítání, násobení a tak dále, čili to je tam vždycky jako na dně schovaný. Takže první věc, na kterou se musím zeptat, když počítám pomocí toho počítače, jestli ten počítač umí takovýhle operace dělat přesně,
jestli můžu věřit to, co mi spočítal, jak to poznám, jestli počítal dobře a co mám dělat, aby počítal dobře. A k tomu, abych to mohla udělat, tak jo, ještě tady mám jeden takovýhle ilustrační příklad, takový dvě úplně jednoduchý úlohy, na které se koukneme, aby jsme viděli, jak to jako může ve skutečnosti vypadat. Tak to první, to je nějaká suma 1/n, takže já sčítám 1 plus polovina plus třetina a tak dále. Teoreticky můžu dokázat, že tato suma má součet nekonečno. To mě asi napadne, že ten počítač asi to nekonečno nebude umět spočítat, jo? Ale tak co se asi stane, když já třeba vezmu MATLAB, znáte MATLAB? To je taková chytřejší kalkulačka, že jo, pro nějaké jako počítání a když do něj strčím takovouhle sumu a nic jiného s tím nebudu dělat, tak se dozvím, že součet je 22,06. Dobře, budiš, jo? Tak to ještě si řeknu, to nekonečno taky podezřelý, s tím on si asi neporadí, ale co kdyby zkusil nějakou jednodušší úlohu, která má nějaký jako jasný, jednoduchý výsledek, tak to je tady ta druhá. 1 minus kosinus lomeno x na druhou. To celkem jako vypadá docela nevinně. A teď já tady mám nějaký x, tam je napsané, a to x si tam zkusím dosadit. Tak, přesně tenhle ten výraz je 1/2. To vypadá docela nevinně. Já když to strčím do MATLABu, nic jsem s tím neprovedla, jenom jsem to tam dala tak, jak je to tady napsané, tak se dozvím, že je to žádná celá 77. Takže já mám dobře řád a já nemám dobře ani jednu platnou cifru. Tohle si můžete zkusit udělat na běžný kalkulačce, dopadnete úplně stejně. Tady vás vůbec nenapadne, kde by měl být jako problém. Ten výraz je úplně jednoduchý, že ani zákeřního se tam neskrývá. A aby jsme viděli, co se tady během tohoto výpočtu stalo, tak se budeme muset v první řadě asi podívat na to, jak vůbec se ukládají čísla v počítači a jak se s nima teda provádí tamhle to sčítání nebo to odčítání. Tak se pojďme na to podívat, jo? Máte představu, jak se reprezentují čísla v počítači? Víte, nevíte? Jo, tak já to vezmu jen tak jako na opáčko rychle. Tak počítač, typicky teda počítáme v takzvané aritmetice spojeblivou řádovou čárkou, což funguje tak, že samozřejmě počítač pracuje jenom s nulama a jedničkama, binární, takže já musím vzít to číslo, které mě zajímá, které chci uložit. Tady mám třeba číslo 37 napsané, převedu si ho do binární soustavy, do dvojkový, potom se udělá normalizace vždycky, takže dostanete jedničku na první místo, za ní následuje desetinná tečka, to, co zbývá tady zatím, je takzvaná mantisa, a pak tam ještě musíte reprezentovat, co je ta nejvyšší mocnina, takže tohleto zelený čísílko, to je takzvaný exponent. Tady ta jednička se samozřejmě neukládá, ukládám jenom tu mantisu a ukládám exponent, a ten exponent si musím ale taky převést do dvojkové soustavy zase. Teď závisí, kolik já si alokuju jako v té paměti, jak velký kousek paměti se rozhodnu, že obětuju na uložení jednoho toho čísla. Tak standardní reprezentace je takzvaná single, to je tady to, co je na tom obrázku, a v té přesnosti single já si na to jedno číslo nechávám 4 byty, což znamená, každý byte má 4 byty, takže to 4x8, to máme 32, doufejme. 32 míst, kam můžete ukládat 0 a 1. Na první místo, to je alokovaný pro znamínko. Potom tam máme 8 bitů pro uložení exponentů, což když se na to kouknete, tak to umožňuje uložit exponenty zhruba mezi -126 a 127. Si tam musíte nechat asi polovinu paměti na ty kladný a asi polovinu na ty záporný, že to jsou ty exponenty, které jsem schopná jako uložit týhle přesnosti. A zbyde vám tam 23 pozic na uložení té mantisy. A to, co je delší, no tak to se prostě uřízne, to se zahodí. Tohle je single, v přesnosti double máte dvojnásobný množství paměti na to uložení, takže samozřejmě tu mantisu potom můžete ukládat delší. No a co se teda stane, když se já pokusím v té přesnosti single uložit číslo žádná celá jedna. Žádná celá jedna to je číslo, které vypadá nevinně, ale ono bohužel z té dvojkové reprezentaci se nedá reprezentovat dobře, nemá konečný rozvoj. Takže co já jsem tady udělala, já jsem vzala číslo žádná celá jedna,
Ulažila jsem ho přes testy single. Pak jsem si to nechala transformovat zpátky do desítkový soustavy a podívat se, co mi vyšlo. Vyšlo mi tohle. Tohle to je číslo žádná celá jedna, uložené v počítači, a to, co vidíte tady, tak to je ta chyba, který jsme se dopustili. Čili ta chyba je zhruba tak jako v řádu 10 na minus 8, jo? Ale nedá se to říct úplně přesně, protože ta dvojková desítková úplně si to nekoresponduje. Jedna věc, kterou je dobrý si uvědomit, tak když s těmi čísly pracujeme, je, že větší čísla jsou uložena s menší absolutní přesností. A to je proto, když se nad tím zamyslíte, tak my jsme schopni, když se tady podívám, tohle to jsou čísla, která jsem schopna uložit přesně na intervalu 2 na 0, to je 1, a 2 na 1, to je 2. Tak stejný počet čísel jsem schopna uložit na intervalu 2 na 1 a 2 na 2. To už je ovšem interval 2, 4. Takže ten interval se vám prodlužuje. Takže čím větší číslo ukládáte, tak tím má menší absolutní přesnost. To, co se vám přenáší, je ta relativní přesnost. To je pořád stejná. Zbytek je zaokrouhlený. No a samozřejmě, když nemám uložený přesně čísla, tak nedělám přesně ani ty operace, že jo? To asi už nikoho nepřekvapí. Takže já, když se podívám na elementární operaci násobení, tak v přesnosti single, když budu násobit dvě čísla, tak se budu dopouštět zhruba chyby 10 na minus 8 při tom násobení. A v přesnosti double to bude 10 na minus 16, ale to je zase ta relativní chyba, ne ta absolutní. To znamená, tady se to pak násobí tím x krát y, jo? Čili to neznamená, že ať vynásobím dvě jakákoliv čísla, tak ta chyba je vždycky 10 na minus 8 nebo 16. To ve skutečnosti může být horší. Ztrácíme v té počítačové aritmetice úplně elementární vlastnosti, jako je komutativita sčítání třeba. Kvůli tomuhle. Nemáme tam takové úplně základní věci. Tady, když se podívám zase například přesno single, tak já zkusím udělat takovýhle výpočet. Žádná celá jedna plus 100 milionů minus 100 milionů. No tak když to udělám takhle, to nebude dobrý nápad, že jo? Žádná celá jedna plus 100 milionů, to se mi zaokrouhlí, uloží, je to 100 milionů, minus 100 milionů je nula. A mám to špatně. Jo, to je tady ten první výpočet. Kdybych chtěla tohle to spočítat správně, tak si ten výpočet musím nějak přeorganizovat tak, aby mě tam k tomuhle tomu zaokrouhlování nedocházelo. Takže já kdybych třeba nejdřív odečetla ta dvě velká čísla, dostanu 0 plus žádná celá 1, tak to je dobrý a bude to v pořádku. Takže závisí i na pořadí těch operací, jakým je provádí. No a tak tady už jako je docela asi jasně vidět, kde byl zádrhel v té naší sumě 1 lomeno n, tak my tam sčítáme nějaké čísla, oni jsou menší, menší, menší. A teď závisí, jestli jste v přesnosti single nebo double nebo nějaký úplně jiný, ale jednou prostě dojde, dřív nebo později dojde k tomu, že ta čísla budou tak malá, že když vezmete to, co jste nasčítali předtím, v singlu to bude 15,4, v double 22,06, tak to ostatní už se vám vždycky znova zaokroulí na to předchozí číslo a vy nejste schopni se odsaď prostě hnout. Úplně to možná single double, to je nějaký způsob volitelný, nebo některý software je dobro? No, to je velice dobrá otázka. Ta standardní přesnost, která se používá, je double, ale jsou aplikace, kde potřebujeme zůstat v singlu. A to z důvodu rychlosti výpočtu a někdy nám to stačí dokonce. A jsou věci, které se dají počítat i v násobní přesnosti. Já v podstatě i v tom MATLABu si můžu navolit desetinásobnou přesnost, dvacetinásobnou. Ale pak asi si jako pustím takový jednoduchý kosinus a půjdu na obě, tady se vrátím, tak to možná ještě nebude hotové. Jo, čili ano, používají se různé přesnosti a je možný s tím pracovat. Někdy se dokonce kus výpočtu dělá třeba v singlu, tam nevím, že to nevadí, a kus se pak udělá v double, nebo naopak kousek dělá v násobní přesnosti. Jo. To, čili dá se to různě kombinovat, ale tak, ale ta standardní je double, taková, jako, když někdo neřekne, tak dělá double. To znamená, že teda já v té konečné aritmetice mám takovou pěknou vlastnost, že A plus B je pořád A, když B je moc malé. Docela hezký. Co se stalo u toho kosínu? U toho kosínu nastal trošku jiný efekt. Tady došlo k takzvané ztrátě přesných cifer. Zkusíme se na to podívat, tak to, co já udělám nejdřív, je to 1 minus kosinus x, že jo?
A to, co je tady na tom prvním řádku, tak tam má přesný výpočet, a to, co je na tom druhém řádku, tak výpočet v tom dublu. Tak to vypadá, že jsem ten kosinus počítala docela dobře, jo? Všechny tyhle cifry jsou dobrý, všechny jsou v pořádku, a teprve na 16. pozici je chyba. Tak to by docela šlo. Problém je, že já teďka udělám 1 minus. A tím, že udělám 1 minus, co já jsem spáchala, já odčítám dvě čísla, které jsou si příliš blízko. A tím, že je odečtu, tak všechny tyhle ty správně spočítané devítky jsem tak jako krásně odečetla. A to, co mi zůstane tady po tom odečtu, je cifra, která už není platná, která už byla ta chybová. Takže já jsem ztratila všechny platné cifry tím odečítáním těch čísel, která si byla příliš blízká. A tím, že to pak tady podělím x na druhou, tak tu chybu zesílím, že jo, já to v podstatě násobím 10 na 16, už se podívám tady na ten řád. Takže ztratím platné cifry, zesílím si tu chybu a jsem v háji. Kdybyste tohle chtěli spočítat v singlu, tak dostanete, že je to dokonce 0. V dublu je to žádná celá 77, oba výsledky jsou samozřejmě špatně. Takže zase pěkná vlastnost počítačové aritmetiky A minus B. Když jsou si A a B blízky, je něco malého, může to být v podstatě cokoliv. Tak s tím se trošku těžko pracuje, že jo, samozřejmě. Podobné problémy můžou nastat při násobení, dělení a při různých dalších operacích. A tady by se... Tak, a co s tím, že jo? Bych měla asi bych neměla tady pesimisticky jenom říkat, že všechno se to počítá špatně a teď ježišmarja, nebudu si sedat do auta radši a nepoletím letadlem a tak. Tak je potřeba se spíš zamyslet, co by se tak jako s tím dalo dělat, když ten výraz jako nejsem schopná spočítat takhle dobře. No já si musím zvolit nějakou jinou výpočetní metodu. Takovou, která s těma chybama nebude dělat tyhle ty věci, které se mi jako nelíbí. A co by mohla být jiná výpočetní metoda u toho mýho kosinu třeba, tak já použiju nějaké vlastnosti goniometrických funkcí, dosadím a zjistím, že tenhle ten stejný výraz můžu spočítat jinou výpočetní metodou, že to tak velkolepě nazvu, a to je tohle, že jo. A tady už žádný odčítání blízkých čísel není a tohle to, když hodně dosinu do dublu, tak je to prostě dobře, je to jedna polovina, je to v pořádku. Takže já musím mít výpočetní metodu, o které vím, že ona na ty chyby nebude citlivá, na ty zaokrouhlovací. Tady je podobný příklad, to je třeba výpočet kořenů polynomů. Tady třeba mám polynom, že jo, to, co každý zná, je takovýhle výpočet kořenů, ABC, to jsou ty koeficienty, tak jak jste jako zvyklí, u kvadratické rovnice. A já, když si tam dosadím, tak tady krásně vidím, že když budu počítat kořen R1, tak to bude dobrý. To sčítám nějaký čísla kladný, tak to je jako v pohodě, oni jsou jako řádově podobní. Problém bude s kořenem R2, kde nastane odčítání blízkých čísel zase. To znamená, že já bych mohla udělat tohle. Já si můžu to R1 nechat, to je dobrý, a zkusím z toho R1 dopočítat to R2. A to by šlo. Třeba vím, že pro kořeny polynomu platí nějaký takovýhle vztahy, tak já jsem si vzala třeba ten druhej, dosadím tam to R1, dopočítám do R2 a je to v pořádku. To znamená, některý kousek výpočtu může být v pořádku a některý jiný se můžu pokusit upravit, tak abych využila to, co jsem spočítala dobře. Tyhle ty příklady byly takový, řekněme, trošku extrémní, tak naschvál jsem si to navolila tak, aby tam bylo hodně vidět, že prostě to nebude dělat pěkný věci. Když řešíme nějaké reálné úlohy, tak samozřejmě ta chyba, který se můžu dopustit v každý té elementární operaci, může být opravdu velice malá. No jo, ale tak ten výpočet se skládá jako z miliard takovýchhle elementárních instrukcí. Takže když já udělám maličkou chybu v každém kroku, tak teď jako já nemám jistotu, jestli se mi ty chyby náhodou nebudou kumulovat a já tak jako krásně, pomalu, ale jistě odplu někam úplně jinam a spočítám něco úplně jiného, než jsem chtěla spočítat. Aniž bych si toho všimla, protože já cestou jako nezaregistruji, že bych třeba úplně nějak fatálně odčítala blízký čísla nebo dělala nějaké takové věci, ono se mi to kumuluje cestou. Takže potřebuji trošku rozumět tomu, co dělám. Čemu už budu potřebovat jako matematiku a informatiku, to jsem tam jako naznačila, to už je asi jasný. A protože jednou jsem se dozvěděla od jednoho lajka, že nevěří, že tento problém existuje, tak já jsem tady vložila jeden takový příklad, který se dá najít třeba i na Wikipedii, kdy zaokrouhlovací chyby měly docela fatální následky, nevím, jestli jste o tomhle to někdy slyšeli, a to je,
problém z války v Perském zálivu, tak tam irácká strana vystřelila raketu SCAD na americkou základnu. Američani měli rakety Patriot k dispozici, což jsou rakety s nějakým samonaváděcím systémem. A očekávalo se, že ta raketa Patriot vyletí proti, střetne se s tou raketou SCAD, zlikviduje ji a bude to vyřízení. To se bohužel nepodařilo, ona tu raketu minula a ta raketa SCAD teda potom dopadla na tu americkou základnu a mělo to celkem fatální následky. A důvod byla skutečně kumulace zaokrouhovacích chyb během výpočtu času. Jak k tomu došlo? No, ono to naváděcí zařízení mělo v sobě zabudované vlastní hodiny. A ty hodiny měřily čas. A měřily to jako celé číslo, a to celé číslo reprezentovalo desítky sekund. A oni to potom potřebovali jako v sekundách, aby tu raketu mohli navádět, takže potřebovali tohleto číslo viděli desítkou. Tak co s tím udělali? Že jo? Oni to udělali takhle. Oni si řekli, že si uložíme číslo žádná celá jedna. To je to číslo, o kterém jsem na začátku hovořila, že se nedá jako přesně uložit v dvojkový soustavě. Uložili si ho na 24 bitů, to znamená uložili si 24 pozic tohoto čísla. Takže ta chyba toho uložení toho čísla byla zhruba takováhle, jako je tady napsáno. No, tak já nevím, jste nějakých 10 na minus 8, nebo kolik tam těch nul je, něco takového. Ono to byla teda fix point aritmetika, ne floating point aritmetika. No, takže se rozhodli, že to, co jim ty hodiny vrací, takže budou násobit tímhletím číslem. No, problém byl v tom, že to naváděcí zařízení, když došlo k tomhletom incidentu, už běželo 100 hodin. Tak počítejte se mnou, tamhle máte chybu, jo? Na to uložení toho žádná celá jedna. Běží to 100 hodin, hodina má 60 minut, jo? Teď minuta má 60 sekund, teď já to mám v těch desítkách ještě krát 10, teď si tam vrazím tu chybu. A ta totální chyba po těch 100 hodinách provozu byla zhruba třetinu sekundy. No a teď ta raketa SCAD za tu třetinu sekundy uletí půl kilometru. Takže oni se o půl kilometru minuli. Jo? A důvod byl teda ten, že tam docela nedobře pracovali s tím dělením té desítky. Jak by se dal takovýhle problém vyřešit? Tehdy to teda mohli vyřešit tím, že by ten počítač jen vypli a zapli, což pomáhá často u počítače, ale nikdo netušil, že je to potřeba. Že? Ten problém byl v té kumulaci těch chyb, ale my bychom možná chtěli jako něco univerzálnějšího, než zrovna tenhle ten přístup, něco sofistikovanějšího. A první nápad, který člověk může mít, tak co kdybych jako zvýšila třeba přesnost aritmetiky, řekla bych si, nebudu škrt, tak já si mám dneska výkonný počítače, velký paměti, tak je to dobrý, tak já si to uložím prostě navíc pozic to číslo a budu s tím pracovat líp a bude to prostě dobrý. No, to má svoje značné nevýhody, že jo. Jeden problém je, to už jsem tady zmínila na ten dotaz, který to byl na začátku, zvýším ti paměťové náklady. Když zvýším paměťové náklady, tak ale zpomalím výpočet, protože pracuji jako s větším množstvím čísel, že jo, že to jako nemusí být zrovna efektivní. No jo, ale ono by to hlavně nemusí vyřešit ten můj problém. Já mám tady nějakou posloupnost, tamhle nahoře jednoduchou, čili já mám tady nějaký a nula a jedna a vždycky ze dvou předchozích čísel si spočítám to třetí, jo, čili nějaká jednoduchá posloupnost. A ona je rychle klesající a dá se ukázat analyticky, že je to nějakých 1 lomeno 11 na entou, čiže ona jde opravdu rychle k nule. A já když si to zase hodím do toho MATLABu a touhletou rekurencí si budu chtít tyhle ty čísla spočítat, tak v přesnosti single, ono to bude tady krásně klesat, je tenhle ten graf, jo, asi po 8 iterací a pak to najednou vystřelí nahoru a ta chyba, správně by to mělo pořád klesat, čo? A ta chyba roste. To znamená, že opravdu chyby se kumulují, já se čím dál tím víc vzdaluju od toho přesného výpočtu, kde mi to celý doháje. Tak když si řeknu, dobře, nebudu šetřit, zkusím si to uložit v doublu, tak to chvilku vypadá, že je to lepší, no ale jenom jsem ten problém posunula do trošku menších čísel, ale pořád tam je, on jako nezmizel, jo. Že já jsem schopná jako spočítat 12 čísel, pak jsem zase v háji. Kdybych zvýšila ještě přesnosti aritmetiky, tak samozřejmě zase můžu jít díl, ale zase jenom po určitou dobu a nakonec se mi to stejně rozsype. Ba co hůř, tenhle ten příklad je krásný, tenhle ten se mě opravdu líbí.
Ten ukazuje, že ta násobná aritmetika může být naopak velice matoucí. Tady mám nějakou funkci, což je součet nějaký polynomu dvojdimenzionálního, to je nějaká racionální funkce, to je jedno, a tady mám nějaký x a y, a teď já bych to potřeba vyhodnotit tady v tom bodě x a v tom bodě y. Tak si řeknu, když použiju single, co mi to asi dá, a dostanu tohleto první číslo, jo? Když použiju double, tak to mám to druhé číslo, a quadruple, to je čtyřnásobná přesnost, čili ještě jsem jako zdvojnásobila. No a ono to vypadá, že je to dobrý. Je to dobrý, furt tam stejný čísla, ono se mi to jenom zpřesňuje o nějaký nový hodnoty, že jo, který tam přibývá jako na konci, takže je to všechno fajn. Ono je to fajn, dokud nezjistíte analyticky, že ten přesný výsledek je záporný. Že vy jste někde úplně jako jinde, ale úplně to tam. Takže my zvyšujeme aritmetiku, říkáme si, zlepšuje se to. A ten výsledek je úplně chybný. Jak z tohoto výsledku poznáte, že jste spočítali něco špatně, že jo? To jako vůbec nevypadá podezřele, jo. Samozřejmě problém spočívá v tom, kdybych jako se na to chtěla kouknout, to tady nemusím rozebírat, jo, ale problém je v tom, že tam zase, když začnete počítat ten výraz od začátku, tak vám vyjde nějaká hodnota, ta hodnota, co je tam v tom menším kroužku, je stejná, akorát má opačný znamínko, takže tam zase odčítáte blízký čísla, abyste to vylepšili. Tak to musíte nějak přeorganizovat, aby se tam k tomu počítání těch čísel nedocházelo. Nicméně z této tabulky to teda opravdu nepoznáte, tam to nějaký takový problém byl. Ještě jeden příklad nakonec. Já jsem vás tady nechtěla strašit nějakýma odhadama chyby nebo něčím takovým, ale chtěla jsem nakonec ukázat, co my jako vůbec s těma výpočtama teda děláme, aby byly použitelné, aby nám jako k něčemu byly dobrý, aby jsme jim teda opravdu mohli důvěřovat. Já musím udělat analýzu chyby. Kdykoliv mám nějakou výpočetní metodu, tak se musím zamyslet nad tím, jak počítá, proč tak počítá, jaký se asi dopouští chyby, kde ta chyba může být skovaná. A tady se to dá docela pěkně ukázat na této jednoduché úloze, to je zase nějaká posloupnost, tady mám nějaký startovní číslo, to R je základ přirozeného logaritmu, či nějaký 2,7, něco takového. A tady mám tu jednoduchou posloupnost, která je klesající, a všechny její členy leží na intervalu 1, 2, takže to jsou nějaký celkem rozumný číslo. No, tady jenom pro zajímavost, kdybych zkusila tuhle posloupnost počítat, chtěla jsem si spočítat A25, 25. člen, v aritmetice s různou přesností, tak tam vám vychází čísla prostě úplně, pokaždé úplně jiný, kladný, záporný, velký, malý, z toho se nedá vykoukat vůbec nic, absolutně. A když se podívám, co se děje s chybou, tady se to dá vykoukat docela dobře, tak jako už nejste překvapení, že vám to taky funguje skoro jak generátor náhodných čísel, tak já když si vezmu to první číslo, jo, to A1, řeknu si, tak to je nějaký přesný A1 a nějaká chyba, kterou jsem spáchala, označím si to jako Ečko a dobře, to je třeba 10 na minus 8, 10 na minus 16, to něco takového. A teď si zkusím rozepsat druhý člen a dosadím. No tak pochopitelně, tak ta chyba, který se dopustím, bude asi nějaká chyba, kterou jsem spáchala už při tomhletom výpočtu. A ta chyba z toho prvního výpočtu, která se mi tam přenese nějak. A jak ona se mi přenese? A ihle zjistím, ona se mi násobí dvěma. Dobře. A já když budu takhle postupovat, tak zjistím, že v nějakým n-tým kroku, já tam to přesný an, a ta chyba z toho prvního čísla, se tam přenáší z n faktoriál. No ten n faktoriál, to je docela rychle rostoucí funkce, že jo, to jako všichni asi víte. Takže já, i kdybych si řekla, že to A1 spočítám třeba jako v čtyřnásobné přesnosti, tak pro ani ne příliš velký n to už mě k ničemu nebude dobrý, jo, protože to budu násobit tím n faktoriálem. Takže není divu, že to tady počítá úplně v podstatě cokoliv, že ta chyba je obrovská prostě. I když ta původní posloupnost jako vypadá celkem nevinně. Takže to, co teda musím dělat, je analýza chyby. Takže já jsem se dostal už na takový nějaký shrnující slide. Když teda chci vyřešit nějakou reálnou úlohu, a je úplně jedno, jestli to je na tom malém počítači, co má ta vaše pračka, nebo jestli máte k dispozici nejlepší superpočítač na světě, to je úplně jedno. Tak stejně.
Základní suroviny, to se k tomu potřebujete, abyste jako dobrou metodu postavili. Potřebujete, dobře, vybrat vhodnou výpočetní metodu. Pokud možná by nebyla citlivá na nějaké chyby. Musíte ji dobře implementovat na počítači, zase tak, aby se vám tam třeba neakumulovaly ty zaokrolovací chyby. My o výpočtech, které jako tyhle hezké vlastnosti mají, říkáme, že jsou stabilní, že to jsou stabilní výpočty. A musíte být taky podezřívaví, to znamená, když vám to něco teda vrátí, tak musíte být schopni nějakým způsobem zkontrolovat, jestli ten výsledek je spolehlivý. A v ideálním případě je dobrý, když prostě máme k dispozici třeba nějaký spolehlivý odhad chyby, aby jsme věděli, jak velký chyby jsme spáchali, když jsme počítali. Takže, aby jsme nedopadli jako tamhle s tím mostem, to je koláž samozřejmě, jo? Takhle daleko to nikde nenechali dojít. Jo? Takže jsem si říkala, že taková ta, jako když se tady s váma teď já budu vlastně loučit, tak taková prosba možná na závěr, co bychom třeba my matematici byli rádi, kdybyste předali těm svým studentům a žákům. Když něco počítám a použiju nějaký postup, tak v první řadě teda musím vědět, proč to funguje a jak to funguje ten postup. Jo? Že nemám jako nějaký předpis a nevím, co to dělá, jen to použiju. Musím tomu rozumět. To je jedna zpráva. A druhá je, když mi ten výkonný stroj něco vrátí, tak já stejně bych měla být podezřívavá a zamyslet se nad tím, jestli to, co mi ten počítač vrátil, tak jestli to teda jako bylo správně. Ale abych to mohla posoudit, tak tomu ale zase musím rozumět, čím se dostávám k tomu prvnímu, že musíme prostě vědět, co děláme. Tak a tím bych asi skončila, že musíte do toho počítače vidět, do těch čísel, to jsem tam chtěla vyjádřit a děkuju. Tak mě připadá ještě konceptuální problém toho, jestli spíš ta příčka se neměla jmenovat tím programátoři počítače. Ne, žádný případě. Já si myslím, že... Cože? Tohle jsou chyby těch, co navrhuje. Myslíte tu počítačovou architekturu, nebo? Nevím. Jo, tak jako ano, my asi si nemůžeme asi doufat, že bychom byli schopni třeba s těmi čísly pracovat přesně a pak nám nezbyde, než u návrhu těch metod výpočetních, už jako matematici, navrhovat ty metody tak, aby oni uměli žít s tím, co prostě mají k dispozici. To, co máme, to máme a musíme to zohlednit už, když třeba navrhujeme tu metodu. Že? Zásad problém je to, že dneska ten trend informace. A tím chybí, že co není matematika. Je úplně zoufalý, když na studium informatiky jde někdo, kdo má problém s tím, prostě, s tím absolutním základem, jak je logika. Ale to u nás na informatice, na matfizu, taky jako někteří studenti nejsou spokojení s tím velkým objemem matematiky, ale... Souhlasím.